Ach, ty staré dobré časy. Žvíkačky Huba Buba, instantní limonáda Tank a bulánci zcela zdarma. A ta doba se vrací. Cože? Ano, i když tedy ne, ty cukrovinky jsou nenávratně pryč, ale noví bulánci budou zdarma zase pro všechny. Alespoň tedy základní verze, která od 1. září 2023 umožní zahrát si komukoliv multiplayer bez jakékoliv další investice. A jak na to přijdou hráči, kteří si hru zakoupili na Steamu nebo dokonce podpořili projekt na startovači? Kromě základní verze budou mít přístup k veškerému dodatečnému obsahu zdarma. Tato nabídka platí i pro ty, co si stihnou hru na Steamu zakoupit do 1. září. Podporovatelé na startovači by měli dostat ještě něco extra navíc. Základní bezplatná verze by podle vyjádření autorů měla být plnohodnotná. Pokud si bulánky budete chtít rozšířit o nové mapy, brutální režim, kampaň nebo třeba editor, stačí si zakoupit dodatečný balíček. Tak co, zahrajete si nebo na to budete jebať?